Takže zdravím všechny, já jsem Aga, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme vlog z youtuberingu a nejsem tu sám. Petráčko, do téhle kamery můžeš. Petráčko, sem. Sem můžeš. Ne tam. Sem můžeš. Sem. Tak, máme 8 hodin, běží to tu do 10 a musíme teda říct, že je to tu opravdu pecka. Určitě hrozně moc youtuberů bylo ochotných se mnou vyfotit, takže děkuji. A jsem tu s Petráčkem. Mádej. Petráčku, ahoj, jak se ti tady líbí? Jako docela dobře. A no, je to tady prostě super. We'll be right back.
se Petra Čurníka. Čau, čau. Ahoj lidi, ahoj. Go, go, ukonči video.